To pôjdem na výcvik kadetov čet. Naučím sa nové veci. Za prvý mám tu možnosť vytáhnuť obchvačku rovno mne od Krádlova. Ale tak stávajú všetci policajti, keď to je RPA, ne čet? Rovno pred oknom, či? Z 50-ky to i přes ty dveře kurevsky bolí. OK, začneme s kockem. Rozumiem. Ten si dal to, odejdeš trošku dozadu. Čet, ja sa bojím. Víš tak, jak som říkal, všechno zahlásíš. Samozrejme. Dobre, idem na to, čet. Junior 12, mám tu 10-18. Kurva, šéfko, zabudol som na ten oný. Zhruba tak do pulky do auta. Aha, máš jasné, jasné. Do pulky toho, tohle je moc. Ber to tak, že si ve vozovce. 10-11. Tak, dajte mi ešte jeden pokus, ja to dám, nebojte sa. Chceš poradiť s tým hlášením? Ne, ja hlášenie viem, mne sa pletú len tie callsigny, ale myslím, že by som to vedel zvládnuť. Okay, super. A je ten nejaký zvukový, to... Buď tam... Ty, no jeden z tých. Junior 12, mám tu 10-11, moja 10-20 je Grand Senora Desert, zastavil som čierny sedan. Vo vozidle sa nachádza jedna osoba, není potrebná 10-32. Zapína megafón. Pán vodič, vypnite prosím vás motor, kľúčky dajte na palubovku, vaše ruky nechajte na volante po celú dobu, čo budem s vami rozprávať. Ďakujem. Pozdravujem vás, moje meno je kadet Casey Cooper, zastavil som vás za prekročenie rýchlosti. Môžem vás požiadať o vaše doklady, občiansky preukaz, vodičský preukaz a poistenie od vozidla? Rozhodne. Tak, tady máte. Počkaj. Tady. Ďakujem pekne. Áno. Lameno mi kontroluje, či mu dal všetko. Dal mu všetky doklady. Dobre. Ostaňte prosím vás vo vozidle, ruky nechajte na volante po celý čas. Jo. Lameno mi kontroluje doklady. Tak, pán vodič, vaše doklady vyzerajú byť v poriadku. Bude to pokutička za prekročenie tej rýchlosti. Viete čo? Aj napriek tomu, že máte istý trestný register a dodržujete pravidlá, bohužiaľ, prekročili ste rýchlosť naozaj veľké číslo, takže v tomto prípade o 30 mph, čo je na mesto celkom dosť. To vám nevěřím. Mám to namerané, ak mi neveríte, môžete sa ich pozrieť. Už vám vedím, pohode. Výborne. Vypíšem vám pokutu, podpíšete mi ten blok a spôsob pokutou vám vrátim vaše doklady. Dobrá. Kolik to bude? Kolik to bude? Chlapi, koľko je za pokutu za rýchlosť? Kolik šiel? Neviem. 80 išiel. Tak nieco přes liter. Bude to okolo $1000, pane. 1200. Ja už mi kamoš, alebo nebíle, ja dostal 500. No, tak... ja nie som rasista, ja len robím svoju prácu, pán vodič, prosím, ukľudnite sa, takéto poznámky si vyprosím. Takže $1200 to bude. Jo, dobrá. Vypíšte pokutu na $1200. Nebojte sa, faktúra vám príde aj elektronicky na tých $1200, takže keď budete mať peniaze, budete tomu zaplatiť. Na zaplatenie pokuty máte 14 dní. Co když ji nezaplatím? Ak nezaplatíte pokutu, budete predvolaní a bude sa to riešiť ďalej s ďalšími príslušníkmi policajného zboru. Dobrá, OK. Nech sa páči. Tuto mi ešte to podpíšte, prosím vás. No, môžu vec. Nech sa páči, po vypnutí majákov môžete naštartovať motor a odísť. Dobrá. Prajem pekný deň. Taký. Budu leť tam vám na sváču. Kolegovi, ten, co ste zapomínal teďka? Ste ukončil 10-11. Zabudol som ohlásiť, ako dopadla 10-11 však. Jo. Když skončíte 10-11, proběhne úspěšně, zahlásíte poslední 10-11, zahlásíte takový svůj volací znak. Jasné. 10-11, jako 4. Jinak, ještě ze začátku, jak jste hlásil Grand Senora Desert, tak to je tady ta lokace, jo? Nemá to tady ulice, jak jste si mohl všimnout, jsme prostě uprostřed ničeho. Jasné, čiže treba zahlásiť asi nejakú konkrétnejšiu. No, zahlásiť nejbližší, akoby možnej proste... No čo, čet, bude som na policajt? ...že ste na letišti, nebo benzínky a tak dále. Jasné, chápem, aby to bolo konkrétnejšie, nie tak široký pojem. Jo, pretože Grand Senora Desert je docela široký pojem. Inak dobrý, ja som spokojenej. Akorát si Cooper trochu nasral, pretože si to vedel. Nasral som vás tým, že som to vedel?
Jo, jo, já tady rád máčím nováčky, dneska mi to u tebe nevyšlo. Aha, tak to se ospravedlňujem. Porádku, porádku, asi to vyberu někde jinde. Dobrý, zavěce. Můžem dotaz? Povídej. No, zatiaľ je to stále obyčajný traffic stop, ale z 10.32 pozitívny, ne? A kedy sa z toho teda stane ten kód 5? To ti hned ukážu. Sozo, prosím, nepriparkuj druhý vozidlo tak, aby bylo na kód 5. Teď vám to z... Vítek, Kaš, vítaj. Třeba na tebe naměří zbraň. Tohle je prostě 10.11, já stojím tady. Ale pak už druhá jednotka. Teda se trafí. Zhruba, řekněme. Takže, základní bod, představte si tady mezi vaším autem, kolegou autem a tady tím kufrem nebo tou prdelí toho auta pomyslnou čáru, za kterou vy nejdete. Mhm. Prostě ne. OK. Tudíž, u klasický 10.11 vy říkáte, co má pán dělat z vozidla, pěkně s megafonem, tady už je to trochu ostřejší, Suzu, prosím tě, běž jako druhá jednotka. Vlastně, při kód 5, vy jste po celou dobu zhruba v tomhle úhlu. Stojíte za vozidlem, nebo za vašimi dveřmi, máte je otevřený z důvodu k nějakého coveru. Míříte na vozidlo a říkáte pánovi, co má dělat. Tohle to je ta kód 5. Rozumíme? Ano, pane. Ano. Takže pane řidiči, tímto vás požádám, abyste vypl motor. Až tak učiníte, tak vás požádám, abyste vyhodil klíčky z okna. I hned. Dobře. Tímto vás požádám, abyste nedělal aktuálně žádné brutální pohyby. Ano. Dobrá tedy, teď vás požádám jako řidiče, abyste vy jako jediný, jako řidič, vystoupil ze svého vozidla a udělal dva kroky své levici. Stop, stačí. Tak jo, teď si vyhrnete triko a požádám vás, abyste se otočil o 360 stupňů. Ten je tvrdý, ten policajt je tvrdý, čet. A opatrně hlavně. Pomalu jsem řekl. Joj, čet. Tak jo, teď vás požádám, abyste... Buď tvrdý. Teď vás požádám, abyste svoji zbraň vzal opatrně, ale jistě do ruky a položil ji na zem. Opatrně, velmi opatrně. Uděláte nějaký prudký pohyb a budete koukat směrem tam, kam koukáte. Uděláte nějaký prudký pohyb a budeme nuceni střílet. Opatrně ji položíte na zem a budete koukat tam, kam koukáte. Položte ji na tu zem a koukejte tam, kam koukáte, jinak budeme muset... Ty kokos, to je celkom napětá situace. Tak, teď tu zbraň odkopněte. Kopněte do té zbraně... Ihned! Lehce do ní kope, aby se ani nehla. Nejvíc můžete, ihned! Ty vole, ten už po něm jak huláka. Musíš být tvrdý, protože když budeš meký, tak si budu s těma robiť prdel a nebudu tě respektovat. To je pravda, no. Dobrá tedy. Teď vás požádám, abyste udělal... tři kroky dozadu a koukal směrem tam, kam koukáte. Dobrá kolego, zajistěte to. Žádné prudké pohyby. Kolego, k polné levici, zajistěte to. Neotáčejte se. Jedině ruky nahoru zabudol, ale jinak super, to je pravda, no. Nechoďte pryč, zůstaňte na místě. A nepovedal mu, že nech si klakne. Kolego, vemte ho k sobě a dejte ho do vozidla. Kolego, po mé levici, co jste ho vzal, abyste si ho vzal k autu a dal ho do auta. Ohlaš druhého suspekta, ale veď vieme, že tam sú dvaja. Vieme, že tam sú dvaja. To musíš poriadne zjapať po nich. Dobrá tedy. Tak, teď požádám spolujezdce, aby vystoupil ze svého vozidla. Eurko, donate. Normálne vem bazuku a udelej si respekt LUL. Díky moc za ďalšie, Eurko. Udelej si respekt s bazukou. Požádám pána, že sedí vzadu, pardon, ne spolujezdce, aby si vystoupil z vozidla. Nikdy nezaješte suspekta, když sú ďalší lidi v aute. Vždy musí byť všichni venku z auta, auto skontrolované a potom. Mhm. Dobře, koukejte rovně. Tam, kam koukáte, teď budete koukat. Tak jo. Tak, vyhněte si triko a udělejte otočku o 360 stupňů. Lepší kontrolovat. Ano, po jednom by som ich mal kontrolovat. Protože já celý čas vidím toho suspekta a ako náhle on sa rozhodne výjsť von, tak já ho môžem tejznúť alebo streliť, chápeš? Teď se otočte o 360 stupňů. Musíš hučať, jak keď si zahučal potom do... Kurva! Říkám, že se otočte, ano, takhle jak se otáčíte, tak se otočte. Jak... Ale ne, takhle na tu stranu, od 360 stupňů, nerozumíte mi. Ne, nerozumím. Jak po něm vrýska. Ještě jednou a naposled. Dobrá tedy. Koukejte tam, kam koukáte. Při felony stopě nemáš mať vyťahnutú zbraň na miesto taseru, pretože ono keď... Ale ja som si... Na výcvik som si bral iba taser, chápeš? A opatrne.
uděláte jakýkoliv... Jasné, že zbraň, ale na výcvik jsem si bral iba taser. Opatrně ji pokládejte na zem, opatrně! Položte ji na tu zem, nebudu to opakovat dvakrát. Prečo mám bodku v strede? Nevím. Hned! Ježiš, jak hučí. Dobrá, teď staňte a koukejte směrem tam, kam koukáte. Teď vás požádám, abyste vší silou kopl do té zbraně. On je taky nervák trošku, ten můj kolega. U Tezoru máš taky laserové zaměřování v reálu, tak proto, aha, no jasné. Kopněte do té zbraně. Dobrá. Teď uděláte 3 kroky dozadu. Pomalu, ale jistě. Kolega po mé pravici vás spacifikuje. Kolego, jakmile uděláte 3 kroky, spacifikujete ho. Rozumím. Kryju vás. Dobrý kolego, můžete. Běžte. Kryju vás. Ale řekl jsem 3 kroky! Tak to co si, Simone? Kurva. Rozumím. Do píči. Pane, jste zatknutý. Tak, kolego, vyhoď do vozidla. Spoutejte ho, vyhoď do vozidla. Pratika. Pomeno mi. Pratika. Tak, pojďte se mnou. Nachází se v vozidle ještě někdo? Kosiska, jde nějakou kolou, potom. Nechte si tyhle poznámky, znova se vás ptám. Nachází se ve vozidle ještě někdo? Možná ne, já nevím. To není moje auto. Dobrá, jde se do vozidla? Dobré. Tak jo, kolegové, teď vás požádám, abyste šli všichni se mnou, ano? Rozumím. Pojďte pomalu, ale jistě, k tomu vozidlu. Jo, kryjte. Čistý. Moja strana čistá. Dobrý pánové, tady junior 2, kód 5, kód 4. Stáněte se na stanici, pane. Okej. Já debil jsem si to koupil pod to auto. Ke mně pojď, všichni ke mně. Takže, oceňuju tvoji zapálenost, zvlášť u toho jak já, to se mi líbí. Ale bylo tam strašně moc chyb, nejenom z tvojí strany. První chyba. Vystoupil jsem, ale neřekl jsi mi, že mám mít ruce nad hlavou. Tudíž, když já vystoupím z auta, jsem takhle, tak ty nevidíš, co já, ty mě vidíš zády a nevidíš, co já tady dělám. Můžu i v tom otevírání, jo. Mal tam dost chyb, no, čet. Musí stáhnout okno a otevřít jednou rukou, nejlépe. Čo, Cinka? Jednou rukou ty dveře, protože kdyby otevíral zevnitř, tak, teda zvenku, tak, sorry, jsem se přeřekl. Protože kdyby otevíral zevnitř, tak on může pootevřít dveře, může mít zbraň, může jednou vás už mít z krku. Jo, a věř mi, že když tady budeš nějakýho antipolicejního, vole, fanatika, tak mu za jednu hlavu policajtovi ho udělat stačí. Takže jenom jedna otázka, nechci si udělat nějakou možnost, jak giftnout členství, to nejde úplně, veš. Nehlásil jsi mi, že mám mít ruce nad hlavou. Na YouTube to nejde, bohužel. Další věc, co jsem ti říkal o těch zbraních, že jim mám položit. Schválně jsem jí položil pod sebe, aby si toho tak nějakým způsobem všimnul. Jak říkám, dá se to, ale je to hrozně diskantní. Tu zbraní, jak jsi mohl vidět, jsem měl hrozně dlouho v ruce. A když bych chtěl, já si ji vytáhnu, vystoupil bych zhruba tady, tak nějakým způsobem tenhle pohyb za auto ke kapotě. Kdo mě stihne trefit tu chvilku, když budete nováčci? Kdo to stihne? No asi nikdo. Ano. Proto říkám lepší, 2 kroky, furt mám ruce nahoře, vidíš zbraň, otočí se odech 360 stupňů, vidíš tu zbraň. Vyzkoušel si to ty? Nalasíš mi nebo mi přikážeš, abych jednu ruku měl nad hlavou. Já si to vyzkoušám, však idem další, narada si. Dále jsem k tobě přistupoval. Pozadu, stál jsem tady. Vůbec si mi neřekl, že si mám kleknout, mít, dát ruce za hlavu a skřičit nohy. Tohle to je v předpisech, tohle musíš. Mm-hmm. A jo? Mm-hmm. Od toho už jste postupovali věcně dobře, akorát Cooper, ty jsi tam byl jak splašenej ďábel, vole, ty jsi tam vyběh, rozsi auto, kdežto tady máme, jakže se jmenuješ, ty seš ten jo, že jo? James. OK, James jo. Ty jsi tam koukal, ty jsi byl celou dobu schovaný za dveřma, já vím, že se někdo může bát při prvním zátahu, ale já tě nepokoušel. Vy teraz budete v roli lidí, co nevedia po anglicky a máme vyřešit s vámi kód 5, hej? Jo, uvidíte, my už jsme to jednou hráli, je to docela prdou. Je, to nedám, čet. Dobře, my se aspoň bavíme. Každopádně Cooper, velící jednotka, v tomhletom autě vy dva si zajedete dozadu. Kupre, zažádáš si o 10.32, řekneš tvojí 10.20, máš tady kód 5, vy dva reagujete na 10.32, řeknete, reaguji na poslední kód 10.32, OK?
Rozumiem. Tak jo. Junior 12, mám tu 10-11, moja 10-20 je Grand Senora Desert letisko pri Sandy Shores, 10-32 pozitívny, kód 5. Junior 2 reaguje na poslední 10-32. Junior 9 reaguje na poslední 10-32. Pán vodič, poprosím vás, vypnite motor a kľúčiky vyhoďte von oknom. Pán vodič, žiadam vás. Výborné. Obidve ruky dajte von oknom a jednou rukou, napríklad ľavou, otvorte zvonka auto, vystúpte von s rukami nad hlavou a spravte dva kroky doľava tak, že budete chrbtom ku mne. Druhý pán ostane sedieť vo vozidle, bude mať ruky nad hlavou a nebude nič robiť, OK? Prosím vás, jednotka po mojej pravici, prosím vás, kontrolujte druhého suspekta, ktorý je stále v aute. Pán, ktorý vystúpil z vozidla, žiadam vás, aby ste si vyhrnuli, prosím vás, no hablo español. Signor, pán, ktorý vystúpil z vozidla, poprosím, jednu ruku majte stále hore, druhou rukou si vyhrňte tričko a spravte otočku o 360 stupňov. Dobre, páne, kolegovia, suspekt je ozbrojený. Páne, jednu ruku majte stále hore, tou druhou rukou tú zbraň chyťte, ľavou rukou chyťte zbraň, pravú ruku majte hore a odhoďte ju čo najďalej od seba do ľavého smeru. No tak bude to! Auty, vole! Výborné, teraz chrbtom ku mne spravte 3 kroky dozadu a potom si klaknite s rukami nad hlavou a s prekryženými nohami. Chrbtom ku mne som povedal. Ešte. Držu búf v tom aute, ticho. Kerem ešte Bengales, da? Ja, hablo si, zostaň stať chrbtom ku mne, ti to jasné, klakni si, daj ruky za hlavu a nohy prekryž. Kolega po mojej lavici, prosím vás, zajdite suspekt, dajte ho do vozidla. Žiadam pána, ktorý je vo vozidle na mieste spolujazca, prosím vás, vystrčte ruky von obe. Jednou rukou otvorte dvere a vystúpte von s rukami nad hlavou. No hablo inglés. Do prdele. Napadá vás niečo, kolegovia? Tu junior 12, aktívny kód 5. Máme tu problém, naši suspekti nerozumejú po anglicky. Viete mi nejako poradiť? Ja mu to môžem preložiť, chlapi. Výborné. Tak pán no. Kolega Polavej, nechajte ešte suspekta vonku z auta. Jo. Oprite ho o kapotu. Si. Au, pomalu. On nejaké neuslyší, ale... On vás takto neuslyší, čo? Kurva. Tak skúste kričať. Junior 12. Señorita! Si. Queremos bengales de cares que de atere, a? Si. No, pane, mohli by ste mi prosím vás povedať, nech dá ruky nad hlavu, teda nech dá ruky von, jednou rukou si otvoríte dvere a nech vyleze, nemám na to celý deň. Queremos dares bengales no chasares, da si? Junior 3, pre nejakú vyššiu hodnosť na tejto vysielačke? Junior 12, počúvam. Vesta pasanta madre. Junior 3, nachádzate sa stále na tom letisku? Áno. Je tam som aj nejaká vyššia hodnosť? Pre Junior 2, prosím vás, teď nemôžeme, máme tady felonestop, ďakujeme za pochopenie. Dobre, pane, povedzte vášmu kolegovi, nech si jednou rukou, nech jednu ruku drží vo vzduchu a druhou rukou nech si vyhrne tričko a nech sa otočí o 360 stupňov. Ho kurteš, mestere, no getareu mentere, si? Si. Kurte. Výborné, teraz prosím kolega, povedzte vášmu kolegovi spolujasovi, nech spraví 3 kroky dozadu a nech si potom klakne a dá pekne krásne ruky za hlavu. Uno, dos, cuatro, ende. Uno, dos, cuatro. Si, si. Endare za hlavu. Ale pomalu, kurva, pomalu. Ježiš, jak na ňo zahučal. No a blingles. Nebo tá, no, neviem. No, povol. Povedzte mu. Nech si klakne! Señorita, smere que español, si? Si, klikares bengales. Si. Buenas. Kolega po mojej pravici junior 2, zaistite sa spek a naložte ho do vozidla, prosím. Kolega po mojej lavici, naložte sa spek do vašho vozidla. Ja, puta madre. Drž hubu. To je riadny agresor tvoj kolega. Hej, myslím, že ti říkal, jo, au, kurva, au, aby mne... Já to neudělal, on. Tak, sedím. Hej, on ho zatkol cez animáciu, no. Kolega po mojej lavici a kolega po mojej pravici, prosím vás, skontrolujte auto z ľavej a z pravej strany. Ja mám na ňo vizuál zozadu, bohužiaľ kolega po mojej lavici ma zablokoval, takže sa nemôžem bezpečne dostať k autu. Nikto nič, junior 2, ale pomalu, kurva! Zorek clear. Cat clear. Zorek clear. Ďakujem, kolegovia. Auto clear.
Posledná 10-11, kod 4 suspekti boli zaistení, prevážame ich pod kódom 3 na stanicu. Jedna chybka na konci, ne 10-11, ale kód 5. Kód 5, kurva, áno, áno. Kód 5, kód 4, prevážime suspekti na stanici pod kódem 3, je tam spousta kódů, já vím, je to na policii. Každopádně... Tleskales Bengales. Tleskales Bengales. Tohle bylo dobrý. Strašně jsem se dopotil, pane. Já to cítím, až jsem, ale bylo to dobrý. Trošku... Ne, ale k tomuhle nemám skoro nic. Dodržel si postup, jak jsem říkal, ruka nahoru. Všechno si udělal správně. Akorát, Jamesy, vy jste se špatně vyspal dneska. Že jo? Tak, trošku můžu? No. Vy jste jak takovej zpomalený no. Film, jako když chápete. Zrolujte okienko. Jak se to dělá? Je temen alebo čo? Zloučia, reagujem na 10-11 a čo som povedal? Hore a pravou rukou vyhoďte von kľúče. Počkej, jdem osobně, já se za to zbatím toho, takže... Aha, reagujem na 10-32 som mal povedať, ne? Vypnite motor, reagujem na 10-11. Okienko. Jo, tak jo, tak. Ja už ani neviem, na čo reagujem, chat. Tak, vyhazu, tak, hop. Jedu s nima, budeš to otočiť a jdem. Tak, jdem. 10-80 je táto naháňačka. Tady junior 2, mám tady 1080, naše 1020 je Sandy Shores letiště, potřebuju povolení k pitmanovru. Fokusuj se na ten terč, přidej, ještě přidej, jo, a parto. Ty vole. Piči, úplně ne. Kurva, já tam zabočil. Pokračuj. Ty vole, akože je to ťažké celkom. Neviem, či sa mi to podarí dať, chat. Zatáčka. A kde si na rytmícky? Myslíte, že to dám na prvú? To nedám na prvú, chat, isto. Perto, do tej strany, perto. Ty vole! Jo, kurva! 10.50, ste v pohode. No. Ty vole, nehybejte sa, nehybejte sa. Zůstaňte ležet na zemi a přinesu prší Němec. Chcete pomoct? Pozitivní, máme tady těžkou 10.50 kolegů. Naborujeme to do kamene. Asi jsme do vycvikovali. Jsem dva, mám tady 10.80. No akurát to začal spít. Je... East Vinewood. Išel do protisměru. Ja, jak je to 10.80? Jo, 10.80. Adam 1, na Adam 1, 10.80, na 60.20 je Mirror Park na diaľnici, smer, industriálna zóna, suspect nám uchádza, nech sa zastaviť, je to starý dvojdverový muscle car, je celkom poničený. 10.32 není zatiaľ potrebná. Zapnite mi megafón, prosím vás. Rovno mi zapína megafón. LSPD, zastavte vozidlo. Adam 1, posledný call, suspect sa prevrátil a je na streche. 10.50. Večer 1, reagujeme. Stojte, stojte! Nehybte sa, nehybte sa! Odkazujte číslo 1 vaše 10.20. Pomoc, bled, pomoc! Momentálne máme 10.80. Pomoc, 10.6. Skontrolujem zatiaľ vozidlo. Auto je čisté, nenachádza sa v ňom už nikto ďalší. Adam 1 žiada 10.51 na našu 10.20. Je to Murrieta Heights. 10.32 potreba. Negatívny. Áno? Jenom prosím vás příště přijde 10.82. Aha, jasné, chápem. No, to nevyzerá moc dobre, pán kolega. What the fuck? Jsem dva, žádáme 10.51 na naši 10.20, naše 10.20 je Textile City, schody u nemocnice. Někdo tady chtěl projet? Pítku a najebal to sem. Oj, Suzu! Suzu! Jsi v pohodě? Jo, dobrý. Tak jdeme, Olegu.
Ty vole! Klenu má si vizuál na informatora. 520. Jak mu dal hlavičku? Pán doktor, jste v poriadku? Taký kolega, ktorý môže potom prišku mňa. Jste v poriadku, pán doktor? Ne. Máte... Á, budem, nie, to je kamarát, on je pod vplyvom. Áno, netreba vám nejako pomôcť? Ja sa ošetrím sám, ten nos by urazil 70 krát. Ošetrite si nožček teda. Asi sa odhlasím zo služby a pôjdem sa pozrieť po nejakých tetovaniach alebo ešte niečo a potom pôjdem. Môžem sa klidne ísť podívať do toho baru, jestli chcete. No, práve akorát rozmýšľam, že či by si ma nehodil zase na ten motel a ja si už pôjdem spať. OK, tak môžu vás niekam vzít zítra, tak dnes to bolo vyčerpávajúce. A ja si kúpim auto a zítra vás třeba aj svezu. Díky moc a vidíme sa na budúce. Pa, pa. Dobrú noc.